Pane Babiši, o tom, že přijdete, vím několik desítek sekund. Doslova jste nás překvapil, když jste tak dlouho odmítal účast v České televizi. Co vás přimělo změnit názor? Tak my jsme dneska byli na tři bohoslužbě, kterou praktikoval kardinál Graubner a vlastně nás vyzval a říkal i Ježíš vyzýval lidi, začněte myslet jinak a mluvil o pravdě, lásce a spravedlnosti. Takže jsem začal myslet jinak, změnil jsem názor. Takže slova pana Graubnera vás přiměla k tomu přijít do debaty České televize. A ještě to dořeknu, že odpouštím České televize všechny ty leta různých informací o mně. Promiňte, pan Babiš, ale nemáte co odpouštět České televizi. Nadsázka, změnil jsem názor a to je všechno.